Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. Dnes se podíváme na zoubek jednomu low tieru, konkrétně americký lehký tank MTLS-1G14. Tenhle ten stroj je prémiovým strojem, který jsme mohli všichni získat v rámci série misí, které k nám připluly někdy na přelomu března a dubna 2018. A podle mého je to další v pořadí z tanků, které jsme mohli dostat v podstatě zadarmo, nebo dostali jsme v podstatě zadarmo od Wargamingu, který je poměrně zajímavý. On dřív Wargaming měl tendence dávat takové docela jako odpadní tanky v rámci výročí, vůbec tyhle ty low tiery nestály za nic, občas tedy něco lepšího, ale vesměs spíš podprůměr, ale nedávno připlula T29, T-29, a teď ještě možná zajímavější, alespoň pro mě zajímavější, respektive zábavnější stroj, právě s tímhle s tím složitým názvem MTLS-1G14. No a co tenhle ten lehký trojkový tančík americký nám nabídne? Když se podíváme na jeho dělo, tak vidíte, že je to dělo s automatickým nabíjením. Máte dva náboje v zásobníku a nabíjete nějakých 4,6 sekundy v tom základu. Průbojnost je docela zajímavá. Na to, že máte zásobníkové dělo, tak 68 mm penetrace není vůbec špatná na tier 3 mezi lehkými tanky, no v porovnání s dalšími lehkými tanky. Dáváte pouze tedy v průměru za 40, což je už pak docela bída. Vy vlastně na ten zásobníček dáte v průměru 80 bodů poškození. Byť já měl spíše zkušenost takovou, že třeba jsem dal za 100 v součtu. Takže v tomhle nebyl problém. Přesnost 0,42, vypadá to hrozivě, ale zase na trojku mě to nepřišlo nějaké strašné. A zajímavý je čas zaměření na to, že jde o zásobníček. 1,5 sekundy za mě úplně v pohodě. Můžete rychle si zaměřit a rychle vystřelit, což je hodně důležité. Ale pozor, je to ten zásobníček, který má prostě dostřel omezený 400 metrů, takže co bude dále, tak nemáte šanci vůbec penetrovat. No a dělo je jedna věc, a co náboje. Já tady mám 30 APCR, tedy goldových nábojů, 800 za jeden. Připravte se, že vás pak může to leco stát, ale zase 800 za jeden, vlastně ten zásobníček máte za 1600, jestli jich vystřílíte třeba 10, 15, jako ten tančík si na sebe vydělá, neže ne. A co ještě by stalo za řeč, tak to je určitě rychlost rotace věže, ta je docela pěkná, skoro 50 stupňů za sekundu, naopak to otáčení té korby není nikterak ideální. Jinak doba mezi jednotlivými náboji činí 5 desetin sekundy, takže to je hodně rychlé, to máte v rychlém sledu za sebou a to je určitě pozitivní záležitost. Jinak co se týká poškození za minutu, tak je to hodně špatné. Díky tomu, že máte malou alfu a nabíjete ten zásobník, tak se dostáváte pod 1000 bodů poškození a to je v rámci těch lehkých trojek opravdu parádní bídoucí. Opravdu na tohle to spolehat nemůžete, ale ten tank se hraje jiným způsobem, než byste dávali konstantní poškození. Vy jste naopak takový ten stroj, který přijede, dá ty dvě rány, zase zajede, za chvilku dáte zase v průměru, já mám takovou zkušenost, dáte prostě za tu stovku a jedete zase znovu obtočit nepřítele. To bychom měli dělo, ještě dám na stůl, že máte sklopení děla přes 11 stupňů, což je určitě hodně dobré, můžete se tím hodně uživit. A pancíř, není potřeba se tam nějak zastavovat, je to bída,
Ale jste lehký tank, opravdu na pancíř to hrát nebudete. 230 HPček, ninja na hitparáda, zkrátka se nesmíte nechat trefit. Houfnice nemáte rádi v tomhletom tanku, určitě si musíte vyhnout tankům jako M2, Medium a podobně, rychle pryč. No a dohled 280 metrů v základu, to je také podprůměr, jako není to nic moc, ale tak tenhle ten stroj si myslím, že si nehraje na žádného skauta, ve smyslu odhalování nepřátel, ale budete to hrát jako právě takového toho flankovacího nezbedníka, který prostě přijede, nasype těch 80, 90, 100 bodů poškození a zase na chviličku zajede a za těch 4,5 sekundy zase vyjede a šup šup, zase to nandáte nepříteli do kožichu. No, spotřební doplňky, nic bych tady nevymýšlel, klasická svatá trojice, to znamená opravárenská sada, lékárnička a automatický hasičák. Nepamatuji se, že bych hořel s tímhle strojem, ale neviděl bych tady něco k vymýšlení dalšího. Pokud jde o technické doplňky, tak mám tady optiku, abych zvedl ten dohled, přece jenom dává vám to určitou výhodu oproti té konkurenci. Mám tady pak ventilaci a mám tady maskovací síť. Zkrátka nebylo moc co tady vymýšlet, ten pohon dělá, nepotřebuji rychlejší zaměřování. Ten stroj zaměřuje sám o sobě velmi rychle, na to, že jde o zásobník, tak velmi, velmi rychle. S tím jsem hodně spokojen, takže takováhle je moje konfigurace. Jinak si můžete podívat, ten tančík má dvě děla, což je parádní. Ještě by to mohlo střílet z těch dvou a bylo by to opravdu ultimátní. No, pak posádka, mám tady samozřejmě posádku natahanou z jiného tanku, takže úplně se tím řídit nedá, ale je to scout, takže žárovka, bratři ve zbraně, maskování, skilly na dohled, to je to, co vždycky chcete u scouta a nejinak by to mělo být právě u MTLS-1G14. A dost už bylo řečí v garáži, já myslím, že nejlépe si ukážeme tank v boji, takže pojďme na murovanku, nějak se to seká, doufám, že se to ustálí. Matchmaking, kde máme tady nějaké čtyřky. No a myslím, že tady se dobře ukáže hned několik aspektů u tohohle stroje, o kterých jsem hovořil v garáži. Zaprvé bude tamhle M2 Medium hrát tam určitou roli, hlavně, že jsem ho zmiňoval právě v garáži jako tank, kterému se musíte vyhnout, respektive prostě obecně těm tankům s houfnicemi. Tak tady nejdřív to PZ-3E. Všimněte si, že jsem ho trefil na těch 260 metrů. Sice neprobil, ale trefil. Teď už jsem si zamířil pořádně a dvakrát jsem jej probil a dvakrát jsem trefil. Opět jsem trefil, tam ta první střela, to bylo velmi hajdalácké. Jo, jako přesnost tohohle dělá jako 0,42, ne, nemůžu souhlasit. V tomhletom případě opravdu na tu přesnost, na to, že jde o zásobník, nemohu si stěžovat. Jo, takže ono na jednu stranu to vypadá, že ten podle čísel, že to MTLS je tančík o ničem, ale v něčem ty čísla lžou, v něčem ten tančík je zajímavý a v něčem zkrátka tak ideální není. Ale v tom součtu mně přišel jako tank, který určitě stojí za povšimnutí a určitě stál za vyježdění v těch misích. Tak. Tady máme Čihu, já jsem tam ještě předtím se zajímal o Mardra. Ono, když dal jsem přesně 80 bodů poškození, to znamená ten přesně průměr poškození, které mám dát, tak všimněte si, že těm tankům ubývá rychle těch HPček, protože tady ty tanky obecně na těch dvojkách, trojkách, čtyřkách moc HPček nemají a vy jim takhle uberete těch 80 až 100 bodů poškození, i to je zabolí. PZ-38NA, tak přes automatiku, on byl natočen nějak asi zadkem, nějak naúhlován, ale teď už si mířím a on navíc ještě se mi takhle nastaví bokem, tak to je ideální. Ta doba nabíjení, jako nemám s ním problém, opět jsem dvakrát trefil, jednou tedy neprobil, znovu jednou, dvakrát a viděl jste, že jsem neměl ani stažený ten kruh toho zaměřování a zase to trefilo. Ano, bylo to nablízko, ale buďme upřímní. Kolikrát máte tanky na daleko vyšším týru, které jsou schopny netrefovat. Tak, tady M2 Medium, rychle mu to nasypete, on neví ani čí je a prostě dávám to. Tady jsem měl štěstí, že ta houfnice, nejspíš to šlo někam do pásu, dalo mi za málo, já už jsem měl znovu nabito a zase jsem mohl rozdávat poškození. Třetí gel, skoro 600 poškození. Já jsem rozdal, no a tamhle ta Matilda tučná, full HPčková, ta by mě docela zajímala. K těm přesunům,
No, akcelerace si myslím, že není nějak problém, nebo já jsem nějak tím netrpěl, ale samozřejmě ta maximálka na to, že jde o lehký tank, mohlo by to být výrazně lepší. Tady jsem se spotl a Matilda nemá problém, prostě to se neptá, to dělo má sakra kvalitní. Takže rychle od ní pryč, nemůžu s ní soupeřit v nějakém poškození za minutu. Pancíř ona má dobrý, já vlastně budu muset nabít gold, abych měl nějakou jistotu, že ji propálím. Protože proti takovému čtyřce, obě čtyřce musíte, a musíte jít na to přece jenom trošičku opatrně, nemůžete jít na to tváří v tvář. Tak já se tady kryj schválně, aby mě ta Matilda nemohla trefit. A snažím se také despotnout, což už se povedlo, a snažím se také pomoct tamhle proti Stuartovi spojencům, ale ti už to nepotřebují, dokud se o to postaral. Tak tady M3 je super, že zasáhl tu Matildu, ta je pro mě v podstatě na nějaké 3 rány, to znamená na přebití dvakrát. Tady trošičku smolík, ale co se dá dělat, teď už je pro mě na ten zásobníček, když to půjde podle plánu. Nabil jsem gold, jedna rána, a ještě jsem tam dal jednu, ta neproběla, jenže mám dostatečně rychle nabito a problém Matilda vyřešen. Opravdu v rychlosti, tabulka k murovance, tankista první třídy, ještě horlíková medaile, za to jsem tam dostal nějaké ty čtyřky. A celkově 775 poškození, 4 kily, vidíte, že byl jsem na topu a to jsem tak nějak pobíhal zmateně občas, střílel, co se dá, a vidíte, že i s tou malou alfičkou těch 40 bodů poškození můžete nakonec si docela slušně nastřílet, a je to, o čem jsem hovořil, je to prostě ten tank, který najíždí různě do boku, je takový otravovač a to je přesně ta pozice, která mu svědčí a může vám přinést výsledky. Určitě by vás také mělo zajímat, kolik jsem za takovouhle rychlou bitvu vydělal. 24 tisíc je tam ještě nějaká odměna za dokončenou misi, takže samozřejmě odečíst tohle to na druhou stranu, střílel jsem tam nějaký gold, což dost často se vám stane, že nebudete muset proti nějaké Matildě střílet. Tím chci říci, že ten výdělek 20 000 kreditu čistého není vůbec nereálný pravidelně, na to, že se jedná o trojku, pro mě docela solidní výsledek. A přesuneme se v druhé bitvě na mapu Himmelsdorf. Matchmaking je hodně hezčí a máme tady nějaké dvojky, nebo dost dvojek, ale pro vás v tomhletom stroji se v podstatě nic nemění. Pořád to musíte hrát tak bezpečně, protože pancíř prostě nemáte, ani proti těm dvojkám nefunguje. A ta průbojnost, jak jsem říkal, je velmi solidní a samozřejmě, když je tam více čtyřek, tak vy si vybíráte hlavně stroje, které můžete snadno penetrovat. Jo? Jako, asi nepůjdete do nějaké Matildy, to prostě nechcete. Ale pořád je ta taktika stejná. Přijet někam, vyplácet ty dva náboje a zase rychle zajet, než se soupeř vzpamatuje. On se pak vzpamatuje, ale to už bude ve chvíli, kdy máte znovu nabito a zase mu tam plácnete dvě rány. Tady jsem to nechtěl záměrně nějak moc rašovat a raději jsem zvolil opatrnější taktiku, ale pak jsem viděl, že tamhle ta pravá strana je taková nějaká nechráněná. Raději kličkuji, vidíte, že už po mně někdo střílil, asi ta R35 nahoře, nevím. Ta BT2, to se mi nezdálo. A přejížím si tady k tomu cruiserovi, toho mám samozřejmě na dva zásobníky, když teď už by nemuselo to tak být, ale bylo nakonec. Ovšem PZ3E za mnou se o to postaralo. Tady se tady byl plné, to je samozřejmě hezké, ale navíc na mě nekouká, víte, že rychle strašně dvě ty rány jsem dal a to je velká výhoda toho stroje, vy nemusíte na nic dlouho čekat a rychle můžete přebíjet. Zase jsem mu nechal 6 HPček, to je nějaký osud a mám zase nabito, rychle si zamířím, druhá rána zachránila tu T46. Tady jsem už nestihnul to STRV, ale BT2 i přes tu automatiku, prostě to domíření je rychlé a ani vlastně kolikrát není potřebné, protože to dělo je prostě přesné. No a tady M2 Medium, vypadá to, že unikne, protože je přece jen dva náboje v zásobníku, ale stihnu navíc, bum bum, je to vyřešeno. Ono opravdu to vypadá jako, že je docela katastrofa, že máte jenom dva náboje, ale nakonec se tím uživíte. Tak tady MTLS, nepřátelské, tak si to takhle hezky vyměňujeme, ale jasné, že já stihnu nabít dříve než on a tak čtvrtým killem jsem vyřešil tuhletu situaci. No a pak tady máme ještě 4 nějaké pozůstalé, takže pojďme to vyřešit, krásně jsou 3 na ránu ode mě.
ale mě zajímá hlavně to PZ. Jedna, domířím si, jedna rána, druhá rána, ani jsem úplně nedoměřil. Tak, tady ještě IKEA, pojďme ji vyřešit. Pátý kill, paráda. Ještě tedy ta PZ jednička, bum, bum. Šestý kill, válečník je zajištěn. No a tady poslední IKEA, chtěl jsem si ten sedmý kill urvat. Mně bylo jasné, že tam na mě bude čekat, ale říkal jsem si, třeba mě netrefí. Bohužel se tak ale stalo, nevadí, i tak vítězství je na naší straně. A závěrečná tabulka k druhé bitvě, a tentokrát tedy na Himmelsdorfu s tímhle tančíkem. Tankista první třídy a zmiňovaný válečník. Stihnout toho s tímhle storem opravdu můžete docela dost, byť ta mobilita není úplně na nejvyšší úrovni, ale i tak díky tomu zásobníku vám to dává zajímavé možnosti. 784 poškození, 6 kg, to se určitě počítá. A pojďme se podívat na ten zbytek. A co tady k tomuhle říci? Snad jenom to, že je zajímavé, kolik má tenhle ten stroj nábojů. Jestli jste si všimli, to je nějakých 600, 700, tak nějak. Opravdu ten klíč, podle kterého Wargaming sahá k tomu, jaký počet dá nábojů kterému tanku, to je opravdu záhada, protože tenhle ten stroj prostě nemůže za boha vystřílet, i kdybyste se rozkrájeli. Ale tak nevadí, raději mít těch nábojů více než méně. No, pojďme na zhodnocení tohohle low-tierového premiáka. Myslím si, že na vydělávání jsou tu lepší stroje, pokud vás zajímá tahle ta stránka věci. I když jsem po první bitvě říkal něco, tak obecně vy prostě k těm goldům někdy sáhnout budete muset a to pro vás znamená prostě velký sešup s profitem dolů. Co se týká zábavnosti, tak podle mého se jedná o velmi povedenou trojku na to, že jde o vlastně tank, který jsme dostávali de facto zdarma, tak si myslím, že je to rozhodně stroj, který by měl zůstat ve vaší garáži a který byste měli vytáhnout, kdykoliv si chcete, řekněme, zlepšit náladu, kdy vám to na vyšších týrech nepůjde. A nebo třeba tank ideální do čety, jako tři tyhle ty stroje v bitvě, a to myslím, že může být hodně velký masakr a k tomu hlavně velká porce zábavy. Prostě každý přijede, dá tam do toho tanku dvě rány a v podstatě vyřídíte jakýkoliv tank za těch 4,5 sekundy, což je naprosto famózní. No, jinak ta rychlost, už jsem se k ní vyjadřoval, mohla by být větší, ale nějak jsem to s tím vydržel, sklopení dělal super, samozřejmě to poškození zamintu jako takové není super, ale málo kdy vám dovolí někdo střílet neustále do někoho z nepřátel, to asi ne, spíše vám dovolí právě ten jeden výstřel a vy budete muset to zkusit odinut, což s tím strojem problém není. Takže pokud chcete trénovat posádky na lehké tanky, tak je to ideální samozřejmě na lehké tanky americké. A pokud to chcete na výdělek, tak dá se s tím, ale zase žádná hitparáda to podle mého úplně nebude a budete muset někdy tu bitvu prostě ošidit, že k tomu goldu nesáhnete. No nevadí. V každém případě všechno, co jsem řekl, zatím si stojím. Myslím si, že není důvod, proč by vás ten tank neměl bavit a to je podle mého to nejdůležitější, co by měl premiér dělat. Nejprve by vás měl bavit, až potom nějaké výdělky a další podobné záležitosti. Dobrá, takže to je za mě všechno. MTLS 1G14 je vám představen, já doufám, že se vám recenze líbila a že pro vás bude hlavně užitečná, pokud třeba bude ještě někdy příležitost ten tank získat, třeba v shopu, nevím, netuším, třeba ho tam Wargaming někdy dá, což on má takovéhle tendence čas od času dávat tyhle ty stroje, které jsou v uvozovkách vzácné, když teď už o vzácnosti asi nemůže být řeč, takže uvidíte, ale já si myslím, že je to docela fajn trojka. To je všechno, takže pokud se vám celé to video zamlouvalo, můžete sdílet, můžete dávat like, za všechno budu rád, pokud nemáte ještě u mě odběr a zajímá vás má tvorba, respektive zaujala vás má tvorba, tak budu jedině potěšen. Napište pak do komentářů ti z vás, kdo ten tank mají, jak se vám s ním hraje, jestli máte na ní jiný nebo stejný pohled jako já. Také jsem na to zvědav. Dobrá, to už je úplně všechno, já se budu těšit u dalších replayů, návodů a samozřejmě také recenzí z vodka. Mějte se.